Strana 12, cvičení 2, přečteme si zadání. Podle zadání rýsujte do sešitu, co pak budeme rýsovat. Narýsujte přímku C a přímku D tak, aby platilo. Přímka C je kolma s přímkou D. Tak, začínáme čím? Vždycky náčrtkem. Takže máme narýsovat přímky, které jsou Kolmé. Tak, nějak takhle. Konstrukce. Tak, pravítkem. Pomocí pravítka narysujeme přímku C. No, ale to pravítko budeme muset vyměnit teďka za trojuhelník. Protože potřebujeme narýsovat kolmici. To je přímka, která svírá s jinou přímkou pravý úhel. Tady je ryska, tu přikládám přesně, ale opravdu přesně, na přímku, výborně. No a podržíme a podle té nejdelší strany narysuji přímku D, o které mohu prohlásit, že svírá s přímkou C pravý úhel a to naznačíme obloučkem. S no, takže nakonec zápis, co jsme narýsovali. Přímka C je kolma s přímkou D. No, takže jsme si trochu procvičili rýsování kolmice.